Dobrý den, přinášíme vám pravidelnou předpověď počasí na víkend. Ten bude slunečný, ale v neděli nás začne přicházet od západu studená fronta a přinese přehánky anebo také bouřky. V pátek odpoledne ještě bude polojasno, během odpoledne se bude vyjasňovat, teplot vystoupí na 27 až 31 stupňů Celsia. Sobota bude také ještě slunečná, bude jasno nebo skoro jasno, po ránu poměrně chladno, mezi 17 až 13 stupni Celsia, v údolích dokonce můžeme naměřit až 10 stupňů. Odpoledne budou teploty tropické 30 až 35 stupňů. V neděli nás od západu začne ovlivňovat studená fronta. Zpočátku sice bude slunečno, ale od západu bude přibývat oblačnosti, objeví se přehánky nebo bouřky. Ty můžou být ojediněle i silné s intenzivnějšími srážkami a také nárazovým větrem. Na západě našeho území se mohou první kapky objevit už v ranních hodinách, naopak na východě, tam se srážky objeví až ve večerních hodinách. Ranní teploty budou mezi 21 až 17 stupni Celsia, na jihozápadě našeho území tam bude až 15 stupňů. No a ty odpolední teploty budou hodně rozdílné, na západě našeho území naměříme 23 stupňů, směrem na východ až 35 stupňů Celsia. To je k víkendu vše, přeji krásný zbytek léta.